Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem je po nějakém čase vojenský analytik pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer všem. Já se zeptám úplně na rovinu mimo témata. Jak se vám líbilo v Moskvě? No, v Moskvě se mi líbilo, protože tam je pořádek, lidé tam mají vysokou životní úroveň, člověk tam nepotkává na ulicích různá individua, hledaře, žebráky, otravné muslimy a podobně, jako třeba v Paříži nebo v Praze a tak dále. Takže spokojenost. No, jako musím říct, že oni v Moskvě dosáhli v podstatě naší úrovně. Když se podíváme na přepočet rubl na korunu a ceny a různé životní podmínky, no tak v podstatě Moskva má přibližně stejnou úroveň jako naše republika nebo Praha. Pane Kollere, když jsme se dostali k tomuto tématu, naši sluníčkáři neustále na těch sociálních sítích píší o mužicích v zemliankách a o tom, že jsou tam všichni opilí vodkou a že se tam v podstatě žije jako v 18. nebo 19. století. Už tam byli lidi, kteří tady hovořili, vy jste tam byli teď nedávno, chystáte se znovu a to vám závidím, abych se přiznal do Petrohradu, protože nám to letos nevyšlo, tak snad příští rok. Ale co byste řekl těmto sluníčkářům a těmto, jak vy říkáte, krásným názvem Havlérce, která takhle pomlouvá Rusko? Já bych řekl, že ty zemlianky čekají na vás a na nás teda a hlavně tedy i na ně. A co se týče ožralství a nafetovanosti, myslím, že naše republika je, řekněme, na špici naší slavné Evropské unie, možná celé Evropy. Tady je totiž jeden zásadní fakt. Rusko udělalo od počátku 20. století obrovský skok vpřed, začínalo v dřevěnicích zavšivených, prolezlých syfilitiky, bylo zničeno za první světové války, za občanské války, za druhé světové války a za slavných reform Gorbačova a Jelcina, to znamená opakovaně bylo zničeno jako žádný jiný stát v Evropě, kromě toho se bylo na něj uvaleno od roku 17 opakovaně všemožné embargo. No a dneska je situace taková, že se Rusko svůj životní úrovni blíží Evropské unii. To je prostě něco, na co mohou být Rusové hrdí, to je něco úžasného. Jestli mají nějaké nedostatky, oni jsou schopni odstranit a nemusí kvůli tomu nikomu otročit, podlézat, dělat ze sebe nuly a tak dále. U nich evidentně narostla národní hrdost a mají na co být hrdí. To je přesně takový úvod k další otázce. Tady jsem četl na mnoha sociálních sítích od mladých, převážně mladých pisatelů, kteří psali, že vůbec nechápou pojem vlastenectví, Česká republika, že jim je to ukradené, že oni se cítí Evropanem a multikulty a tak dále. To znamená, já jim to přeju, jak si to užijou. Jaký, pane Kollere, u Rusku právě to vlastenectví a takovej ten pocit sounáležitosti s tím ohromným národem, teda mnoha národy, který tam v té federaci je? No, tam se na tom cílevědomě pracuje a vlastenectví je jedním z základních faktorů úspěchu teda Ruska, úspěchu teda především prezidenta Putina, ale i jiných vlasteneckých politiků, které my vlastně ani neznáme. Zatímco oni mají o co se opřít, mají svoji ideu, mají svoji vlast, mají svůj, řekněme, národ, nebo řekněme spolupracující národy, tak co má Evropa? Evropa nebude mít vás, nebude mít národ, nebude mít pohlaví, bude to hnědá masa připomínající výkaly, s kterou si budou nějací oligarchové dělat, co chtějí. A k tomu se dostáváme, my jsme spolu neměli příležitost hovořit od té doby, co se vrátili v těch cínových rakvích tři naši vojáci v Afghánistánu. U nás tady je prohlásili za národní hrdiny. Já jsem tehdy řekl tady v rádiu, že je nepovažuji za hrdiny, i když je mi strašně líto,
že zemřeli mladí lidé, kteří mají rodiny, děti a měli celý život před sebou, ale nemohl jsem se smířit s tím, že byli označeni za hrdiny. Jak se na to díváte vy? Byli to hrdinové, a nebo to byli jenom prostě vojáci, kteří za peníze sloužili někomu cizímu, a při té službě hold se někdy stává, že někteří z nich přijdou o život? No, vy jste to v podstatě řekl za mě. Situace je bohužel taková, že naše armáda slouží cizím zájmům v zahraničí. My nemáme jakékoliv zájmy v Afghánistánu, proč bychom tam byli. Tam žádná vítězná válka proti islámskému terorismu se nekoná. V podstatě se to, co tam dělají naši vojáci, je deklarativní mise podpory amerických zájmů v Afghánistánu. Ti vojáci tam padli zbytečně, přitom by bylo možné daleko lépe využít jejich služeb v naší zemi při ochraně našich hranic, případně tedy při ochraně Evropy, pokud Evropa vůbec má zájem se nějak chránit. A jako je to zbytečná smrt, což je to nejhorší. Ti lidé tam šli bojovat na cíčí si rozkaz, a řekněme si to na rovinu, na rozkaz našich politiků, kteří posluhují cizím zájmům a zaplatili za to životy. Je sice hezké, že dostali kus plechu na rakev, že jejich rodiny dostali, já nevím, pojistky ve výši několika milionů, které se jim stejně při současných cenách za pár let rozplynou, ale efekt jejich obětování života byl nulový a v tom vidím něco velmi špatného. A celý ten systém misí, já jsem na jedné z nich strávil v zásadě rok, tak nepřináší žádný efekt. Jestliže nelze ve válce zvítězit, tak je rozumné z ní odejít, a ve válce v Afghánistánu určitě na to nezvítězí, protože na to nemá na to vůli, nemá na to vojáky. Ti vojáci tam nebojí za nějaké ideály, ti tam bojí za prvé tedy samozřejmě za peníze, což nakonec přiznávali všichni vojáci, s kterými jsem se bavil na misi, já jsem tedy byl v Iráku, nikoli v Afghánistánu. A za druhé, tam není žádný ideál, jaký by měl být, jako bojovat tam s nějakými primitivy, kteří se množí, takže za 20 let jich je v Afghánistánu zase dvojnásobek. To nemá hlavu a patu. Ti naši vojáci měli obrovskou cenu pro naši zemi a náš národ a místo toho se obětovali v boji proti primitivním hordám teroristů, kteří se množí jako myši a které nelze porazit a navíc se táhnou s pomocí Evropské unie a jejich politiků do Evropy. Celé to nemá smysl a podle mého názoru celá politika těchto misí k ničemu nevede. Já jsem to už říkal a psal opakovaně, nechme tamní lidi, ať si žijí po svém, co se jim do toho mícháme. Nemá cenu se tam angažovat takovým pitomým způsobem, že tam budeme za chvíli 20 let. A k ničemu to nepovede, buď teda zvítězme, zničme nepřítele, anebo jdeme pryč, ale toto je opravdu nechutná šeškárna hazardování s lidskými životy a jejich maření bez jakéhokoliv rozumného smyslu. Když se stal ten neblahý případ, že tím tři naši vojáci zahynuli, tak na té hlídce tehdy uváděla média, že tam byli i afghánský nějaký policista, který šel vepředu, a byli tam i američtí vojáci, ale ti byli jakoby obezřetnější, protože zaklekli, tam psali, že zaklekli, když to ty naši tři vojáci zůstali stát, a právě proto ta zranění byla smrtelná. Naši vojáci dokonce šli k tomu teroristovi a kromě toho tedy ten Američan byl pstovod ze psem, takže ten měl naopak být na špici, ano, a toho psa poslat na průzkum. A stal se přesný opak. Naši vojáci měli pro naše spojence menší hodnotu než ten pes. A i když musím říct, že i toho psa je škoda v takové pitomé válce, jako se vede v Afghánistánu, ve prospěch různých narkomafií. Takže v podstatě oni byli i těmi Američany v tam vysláně obětování, je to tak? Tak tady je otázka, to bychom museli tu akci rozebírat, ono už se to rozebíralo všude možně, já jsem k tomu psal rozsáhlý článek, takže bychom se k tomu vraceli dost opožděně. Ale v podstatě ta akce neměla logiku, tam bylo posláno jedno vozidlo s pár vojáky, kteří se motali mimo vozidlo, kde byli v ohrožení v nepřátelské aglomeraci, to celé nemá hlavu a patu, oni tam nemohli plnit vzhledem k svému nízkému počtu žádný zásadní úkol.
A takže otázka, proč je tam kdo poslal, jestli je tam nakonec neposlali záměrně, aby se udělali nějaký čeští padlí a posílila se bojechtivost českého národa. Já jsem to tohle někde už psal a vyškrtli mi to. To se nedivím, podle toho, kde jste to psali, jestli jste to poslal na parlamentní listy, no, tak se nedivím. Já bych to neprobíral, ono to vychází, vyšlo ten článek na více serverech a jak známo, neměli byste vzpomínat konkurenční servery, abyste z toho neměl problém. No, to je pravda. Probírali posledně. Řeknu to jinak, u nás to vyšlo bez cenzury, na našich stránkách, ten článek vyšel bez cenzury. A zeptám se ještě jinak, co říkáte na slova bezprostředně potom po té tragédii náčelníka generálního štábu Opata, nebo Opaty, který řekl, že vydal rozkaz, že musí být ten strůjce toho atentátu vypátrán a smrt těch našich tří vojáků musí být pomstěna. Tehdy za tato slova sklidil poměrně dost posměchu. Jak je vnímáte vy slova náčelníka generálního štábu, což je v podstatě nejvyšší vojenský velitel? No, podívejte se, já bych řekl, že generál Opata řekl, co si myslí. Já bych si myslel totéž, ale na druhé straně vyjadřovat se takhle v médiích, to je špatně, je to ztráta času, je to netaktické. Kromě toho mám velkou obavu, že se něco takového podaří zrealizovat, protože ten terorista zaprvé tedy zahynul. Ano. Těch strůjců tam je plno, kteří se živí terorismem a živí se obchodem s drogami. Já se obávám, že kdyby to šlo do ad absurda, tak by teroristi mohli vypsat cenu na hlavu generála Opaty a myslím, že by byli úspěšnější než celá naše armáda. Zrovna dneska jsem četl, že naše armáda nebo naše mise, která byla posílena, teď nedávno tam přijeli další vojáci, takže dnes zahájila v Afghánistánu opět hlídkovou činnost. Dá se předpokládat, protože jsme také četli, že v Afghánistán v podstatě se ten Talibán teďka je velice aktivní a znásobily se útoky především na ty policejní vládní stanice a na ty oddíly, ale znásobují se a množí se útoky i na ty misijní vojska, abych tak řekl. Tak co se dá očekávat od toho, že tam ten Talibán už ovládá 80% Afghánistánu? Myslíte si, už jste to teda řekl, ale myslíte si, že ti Američani odtamtud odejdou, nebo tam bude Donald Trump tvrdošíně posílat další a další spojenecké vojska? Oni tam budou 30 let, protože mají dost svých vojáků nevalné morálky, kategorie a úrovně, které sbírají v drogových slamech a posílají je na bojiště do Afghánistánu místo do kriminálu, protože tak to dostávají vybrat u amerických soudů. No a pro ně je vlastně přínosné, že tam nějaké ty barevné narkomafiány Afgánci pobijou. Takže jim je to v zásadě jedno, ale podle mého názoru je pitomost, aby naši vojáci byli na úrovni, řekněme, nějaké uniformované lůzy. Já vím, že to zní hrozně a urážlivě, ale skutečně ve Spojených státech zájem o službu v armádě není moc valný přes obrovskou propagandu a výsledný efekt je ten, že skutečně dochází k tomu, že dostávají kriminálníci, řekněme, s nižšími tresty na výběr několik let služby v armádě a nebo i do kriminálu. Takže jestliže naši vojáci jsou posíláni do takové společnosti, tak je to docela hrůza a podle mě je to znevažování vůbec naší armády. Další téma. Nechme Afghánistán, tam jsme se dohodli, že se tam ta válka vyhrát nedá. V podstatě se o tom přesvědčili v 19. století Britové, v polovině nebo po polovině 20. století Rusové a teď už jsou tam, já nevím, pomalu 20 let Američani a vyhrávat se tam nedaří, protože se tam zřejmě vyhrát nedá. Takže no, ono by se vyhrádalo, ale musel by se tam opravdu poslat velká armáda a nepřítele vymlátit, no, naprosto surově. Zaválcovat jim do země vesnice, vyhnat civilisty do pouště a
bojovníci, ať se o ně starají, přežijou. Koho chytit, toho zabít, jinak se prostě vyhrát nedá. Ale tam evidentně není ani vůle k vítězství, tam je vůle tu válku protahovat do nekonečná. Nakonec v průběhu té války už narostl export drog snad 10x, jestli ne víckrát. No takže to je samozřejmě úžasný biznis, na kterém se přiživují různé tajné služby. A nedělejme si iluze, že to je jenom na úkoly tajných služeb. Oni si určitě různí ti ředitelové, generálové a důstojníci vylepšují svoji životní úroveň a většina toho svinstva nakonec skončí v Evropě, u nás tedy hlavně na spodní části Václavského náměstí. Že? Ano, jinak já jsem tady zaznamenal při rozhovoru s poslancem SPD Jiřím Kobzou, který tvrdil podle materiálu, které měli k dispozici, že narostlo pěstování 80x v tom Afghánistánu za dobu přítomnosti amerických vojáků. Vítězství demokracie. Ano, vítězství demokracie, přesně tak. Takže od roku 2002 v podstatě, ano. Protože v roce 2001 tam akorát tak přišli, že jo, koncem roku. Tak další otázka. Ruská federace, no, konkrétně byl to Vladimír Putin a ministr obrany Šojgu, oznámili, že teď v září za několik dní vypukne velké cvičení, ohromné cvičení, mezinárodní cvičení na východě Ruska, kterého by se mělo zúčastnit asi 400 tisíc vojáků a tisíce lodí a tanků a letadel a všeho možného. A západní tisk se může zbláznit a přitom neustále dělá stále nové a nové cvičení přímo na hranicích s Ruskem, tedy v pobaltských republikách. Tak jak se na tohleto díváte vy, jak se můžou zbláznit z toho, že Rusové nacvičují obranou válku? Rusové nacvičují obranou válku s Číňany, když to řekneme přesně, protože se to cvičení zúčastní několik tisíc čínských vojáků, to je první věc. Druhá věc, je to v podstatě jenom varování útočníkům případným, že Rusko a Čína budou spolupracovat, a to už dneska není legrace, protože oni ekonomicky jdou stále nahoru, za prvé, za druhé vojensko-technologicky jdou stále nahoru, a za třetí samozřejmě mají svoje, řekněme, vlastenecké národy, jako Číňani jsou známí svým vypjatým vlastenectvím, ne-li téměř rasismem, nedělejme si iluze. Rusko má dneska velmi vlastenecký přístup občanů ke státu, no a proti jim pošleme teda ty muženy z Evropské unie oblečené do uniform, který neví, jestli jsou chlapy, holky, jaké mají pohlaví, za co vlastně bojují, proč tomu ustřelili hlavu, proč tomu ustřelili něco jiného. Já mám takový dojem, že to je velký problém, jako oni Američani mají takovou tu tendenci každého bombardovat a pokud možno teda zabít na dálku, ale v případě takovéto velké války to nepůjde a obávám se, že jim brzy dojdou rakve. Takže v podstatě domníváte se pravděpodobně stejně jako já, že Rusové na svém území si můžou dělat, co chcí, a ono to není jenom Čína, oni jsou tam další nějaké spřátelené státy a jejich armády, ale myslíte si, že to Američany vyprovokuje k ještě větší intenzitě toho vyhrožování, protože... To je velká otázka. Je to otázka, ale na druhou stranu Jaroslav Bašta napsal nádherný článek, jak nás tady mainstream a rétorika těch sluníčkářů a havlérky a těch různých takových těch pehe a podobných, že nás připravují psychologicky na válku s Ruskem. A to už píšu 2 roky. Vy to říkáte, teď se dá říct, že to říkáte 2 roky. Jak podle vás, pane Kolere, protože jste jeden z nejvědomějších lidí u nás, jak ta situace vypadá? Po nástupu Trumpa se zdálo, že to nebezpečí pominulo až takový to akutní. Teď se to zase jakoby zostřuje. Jak to vidíte vy? Já bych řekl, že je to stabilní situace, akorát je více a méně halasná propaganda. To je první věc. Za druhé, pokud dojde k válce mezi NATO a Ruskem, tak to bude válka, na kterou doplatí především Evropa. K tomu není co dodat. Amerika je přece jenom z ruky, takže to neschytá tak zblízka, nějaké rakety pochytají.
ale Evropa tedy minimálně tedy od těch slavných hrdinských po Pribaltiků až po, řekněme, Německo, ne-li Paříž, to slízne opravdu brutálně, protože vlastně ona tvoří ten štít k americkým zájmům a na ní budou vedeny údery, protože z Evropy budou nastupovat vojska NATO. Jako já mám dojem, že už to některým Evropanům začíná docházet, ale vzhledem k tomu, že Německo je stále americkou kolonií na základě té smlouvy, která ona vlastně nemá nikde, se neví ani přesný oficiální název, ale každý německý kancléř chodí podepisovat vlastně ty koloniální podmínky, když nastoupí, tak já se obávám, že Němci se nehnou z místa, zvláště ne s takovými otřesnými typy, jako je Merkelová. A vzhledem k tomu, jaká je současná německá politika, tak Němci v podstatě vedou Evropu do skázy. Ano, v Německu, především v tom OSIS, se to už začíná trošičku probouzet. Co říkáte na ty masivní demonstrace, o kterých zase náš mainstream lže, že tam bylo 9,5 tisíce, já jsem viděl záběry z videa z té demonstrace a byl tam podle mého hrubého odhadu minimálně 20, 25 tisíc lidí. Tak myslíte si, že se Němci začnou probouzet a začnou masivně odsuzovat politiku Německa Merkelové a především přijímání migrantů? Já se obávám, že Němci tak zblbli a stal se z nich s prominutím takový dobytek ušlápnutý, že než se proberou, tak budou ve válce s Ruskem. A případně budou zaplaveni opravdu tedy tou afroislámskou invazí, protože oni jsou za prvé masírováni za tu vinu v druhé světové válce, ta je v podstatě nepopiratelná, ale jako je otázka, jestli se to musí a v takovémto duchu připomínat a na druhé straně se tam tedy roztahují sudeťáci, kteří vlastně pomohli tu druhou světovou válku vyvolat, jo. Takže to je samo o sobě poměrně značný rozpor. Za druhé se do nich hůčí různé socialistické nesmysly a za třetí se všichni bojí o svoji životní úroveň, kterou udržují tím, že tady mají kolonie na východě počínaje naší republikou. Ale já se obávám, že situace je taková, že Amerika nepotřebuje silné Německo, ona potřebuje německou kolonii a potřebuje Evropu jako odbytiště své produkce a jako prostor, který bude moct vysávat, stejně jako Německo vysává tedy země na východ od svých hranic. Takže Němce stejně propad ekonomický i bezpečnostní další nemine a bude to výsledek za prvé hlouposti německého národa, většiny německého národa, který se probírá velmi pomalu, a za druhé lumpárny německých politiků počínaje Merkelovou. Dokonce jsem slyšel názory, že ten příliv těch afro-arabsko-islámských individuí, že se to jinak nedá říct, protože tam většinou chodí mladí, urostlí muži, tak že v podstatě oni je tam programově tahají s tím, že by potom měli fungovat jakoby kanonen futr při té očekávané invazi na Ruskou federaci. I takové názory jsem zaslechl. Co si o tom myslíte? Tady posloucháme už taky několik let. No takhle, když se podíváme na úroveň myšlení té, řekněme, německé havlérky, kdybychom to tak nazvali, tak skutečně je možné, že si to myslí, ovšem ve chvíli, kdy takovouhle bandu ozbrojí, tak ti samozřejmě přece nebudou riskovat život na ruských hranicích, když budou moct krást, loupit a znásilňovat Německu. Já se obávám, že Němci se probudí, jak se říká, s rukou v nočníku a ten bude plný od jejich milovaných migrantů. No oni tvrdí, že ti migranti na verbovaní, kteří by tam museli zkrátka jít, tak by zbraně nedostali, ale by byli by pod zbraněmi právě odlifrování až na ten bod dotyku a teprve tam by jim dali zbraně. A tam už by se museli bránit. To je otázka, jenomže si musíme uvědomit, co je to za lidi. To jsou lidé, kteří jsou trošku jiní než my. Já jsem je viděl v praxi a viděli i mnozí jiní a
oni většinou reagují tak trošku jako zvířata, nechci být teda se označen vyloženě za rasistu, ale tam je zcela jiné myšlení jejich. A výsledný efekt je ten, že oni reagují nikoliv teda na základě logiky a výcviku, který ostatně nemají a nebudou mít v takovém případě, ale reagují v podstatě emotivně jako řada lidí, kteří mají vzpomínky z doby různých válek, popisují, že většinou tito barevní vojáci nevydrželi palbu a rozutekli se. Takže já se obávám, že to naopak bude vypadat jako v americké armádě, kde existovaly tisíce barevných marodérů, kteří vlastně dezertovali, žili za frontou, kradli, loupili a podobně. Nakonec, když se podíváte na statistiky americké vojenské prokuratury, tak zjistíte, že 80% znásilnění vykonaných americkou armádou v Evropě způsobili černí vojáci, kteří tvořili menšinu, výraznou menšinu v tehdejší americké armádě. A k tomu jsem četl statistiky z japonské Okinavy, kde je trvalá americká základna, a tam to procento znásilnění černými americkými vojáky je ještě vyšší, tam se hovoří o 82% dokonce. No, tak jako to jsme zhruba na tom čísle, které bylo za druhé světové války v západní Evropě. Tam bylo hlášeno oficiálně tedy 500 znásilnění za týden, což je pravděpodobně jenom zlomek toho, co se ve skutečnosti událo, takže se tam velkou pravděpodobností znásilňovalo stejně jako na východní frontě. Tak je celkem známý fakt, a to platí už od 30-leté války, když se vezměte historické materiály, tak už tehdy ty armády, jak se střídaly, jo, jednou tam byly královští, jednou tam byly císařští, jednou tam byly protestanti, jednou tam byly katolíci, a pokud ty vesničany nevybyly, tak postupně nebo střídavě znásilňovali všechny ženy a dívky jedny i druzí, takže ono to u těch armád... No a teď si představte ty pitomé slepice, které tady volají po válce. Paní Langšádlová, já jsem nedávno četl, že jaderná válka... Tak já se ani nedivím, jako to, že to možná volá zcela záměrně. Je to ano. Ale rozumíte, ona volá o jaderné, že by byla legitimní jaderná válka proti Rusku. Tahle ta dáma zřejmě vůbec neví. Že by dostala zpátky tu hlavici možná přímo na svoji hlavu. Přesně tak. Jako že by... řekl bych, že po takovém válečném štváčství celo zaslouženě. Další taková věc, která mě zajímá, váš názor. Měli jsme teďka 50. výročí okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy. Už předtím jsme měli výročí okupace německými vojsky. Při tom výročí okupace německými vojsky 15. března 1939, tak o tom v březnu vyšel jeden jediný pořad na ČT2 ještě hodně v noci a jinak nic, zatímco dnes se záměrně, aspoň mě to tak připadalo, štval český národ proti Ruské federaci a ti štváči si vůbec neuvědomili, a to by mě zajímal váš názor, že to už je jiné Rusko, než to bylo v tom 68. Ale tady je celkově a dlouhodobě vidět snaha přetvořit naší historii tak, že se vlastně nejhorší tragédie našeho národa stala v roce 68, což je samozřejmě blbost. Aha. Největší tragédie českého národa bylo období po bitvě na Bílé hoře, kdy se snížil stav obyvatel o 60%, z toho značná část byli lidé, kteří emigrovali pryč a další tedy byli pobyti. Druhá největší tragédie byla nacistická okupace plus minus 350 tisíc mrtvých, 10 tisíce, řekněme, invalidů, různě zdravotně postižených a tak dále, zničený průmysl, zemědělství, vedle toho jaksi rok 68 je s prominutím úplná sranda. Přesně tak, já jsem tady jednou uvedl čísla, že jsem si schránil dokument, všechny možné dokumenty,
Tak opravdu 360 tisíc lidí zemřelo za okupace za 6 let přímo a dalších 23 tisíc lidí zemřelo na následky. Přidejte, mučení. Přidejte 60 tisíc. Já jsem četl 23, tak vidíte, jak se to, tak to, ale já jsem tam viděl právě 23, to znamená téměř 400 tisíc lidí. A srovnejme počet obětí v 68. roce. Je mi jich líto, já jsem byl u toho, když tam u toho rozhlasu zastřelili kluka, byl jsem vedle, no, kousek, já nevím, 10 metrů, tak to bylo strašné, ale ten počet obětí je nesrovnatelný. No ale hlavně většina těch obětí byly oběti dopravních nehod a blbosti tedy ruských řidičů, řekněme si to na rovinu, lidí, kterých bylo zastřeleno, bylo pár. Bylo pár, přesně tak. Tady ten ruský voják začal střílet v době, když mu Molotov zapálil tank, ale ono mu to nic nemohlo udělat, že jo, ale asi mu rupli nervy. To je jedno. Další taková záležitost, která by mě zajímala, proč se u nás teď v současné době ohejbají tak dějiny, že ti mladí už vůbec netuší, jak to ve skutečnosti bylo. Mě zavolal, dokonce mě zavolal jeden mladý sluníčkář přímo do pořadu a říkal mi, proč v tom cyklu, já mám dlouhodobý cyklus, podrobný poměrně, druhá světová válka, nehovoříte o americké armádě. A já jsem říkal, protože jsem se k ní ještě nedostal, to za prvé a za druhé, jestli vůbec ví, kolik vojáků vykázali americké dokumenty historické padlých nebo zemřelých u nás na území Československa. Bylo jich 116 proti 140 tisícům. Já jsem tedy někde četl asi dvojnásobek, ale to je v zásadě jedno, ty ztráty byly zanedbatelné. Při boji v Plzni snad nepadl žádný voják nebo jeden americký. Jeden americký voják tam měl nehodu s jeepem, převrátil se na něj jeep a zabilo ho to přímo v Plzni. A jeden se opil a utopil někde. Ano. Takže to je celkem, ale proč tohle to dělají? Proč tady dělají tu snahu vyvolat proti tomu Rusku nenávist? Proč se tady... No, protože bez té nenávisti první ztráty ve válce proti Rusku budou mít katastrofální dopad na morálku celého národa i armády. No, ale... Takže ono jim nic jiného, než vyvolávat nenávist nezbývá, no ale moc to nefunguje. A konec konců, jestliže někdo si chce teda hrát na nenávistného bojovníka, nechce oblíkne do maskáče a vyrazí na Ukrajinu, může se tam předvést. To je další. Jenomže vtip je v tom, že všichni ti šiřitelé nenávisti jsou většinou takový, řekněme, pokakánkové, z nich nikdo by si na sebe ten maskáč nevzal a nešel bojovat, tak někde štěkat za bůkem a pak si vyměnit spodní prádlo za hnědlé, to ano, ale jak si bojovat, to už ne, a oni nemají ani za co bojovat, protože za co by šli bojovat? Za Evropskou unii? No asi, já nevím. Že jo. Ale přece v Rusku žádná Evropská unie není, tak za co by tam šli bojovat? To je přesně to. Oni by šli bojovat, teď je to moderní slovo, za demokracii. Takovou, jaká, není. Ale takovou, pane Kolere, jakou udělali v Libii, jakou demokracii udělali v Iráku, jakou provozují v Afganistánu, to je demokracie a lá Spojené státy přeci. To je demokracie jako fík, já bych jim přál, aby si tu afgánskou užili na vlastní kůži. Stačila by ta irácká, kterou jsem zažil, dokonce i ta kuvajská by stačila, nestačili by se divit. Ano. A o tom jsem taky, o tom Kuvajtu čet, bohužel, hovořil jsem s jedním veteránem a bylo to teda ještě před lety a ten veterán bohužel už není mezi námi, podlehl nějaké chorobě, no to je jedno. Ale co říkáte na to, že se do Doněcku podařilo těm ukrajinským diverzantům odstranit toho jejich prezidenta nebo vůdce, toho Zacharčenka, kterého tam v podstatě pumovým útokem spolu s dalšími asi 5 lidmi zavraždili. Jak je to možné, že se tam dostali ty diverzanti, protože to museli být... Tam jsou otevřené hranice, tam není žádná úplná fronta, to především, že... Za druhé je problém v tom, že vůbec něco takového se děje, protože na druhou stranu z těch
ruských republik odtržených od Ukrajiny, nebo rusofoních, nebo jak bych to nazval, vlastně se nic takového neděje, že by někoho vraždili a terorizovali na Ukrajině. A za třetí tady je přístup Evropské unie a NATO, které proti tomu rázně nezasáhnou, protože za prvé je to hrubé porušení dohod z Minska, a za druhé je to terorismus a vražda. A oni k tomu nemají žádné připomínky, jak by se jim líbilo, když by někdo strčil bombu do světla Macronovi nebo Merklovi nebo Babišovi. To by byl jiný poprask, to je samozřejmě. No ale potom jako se nemůžou divit, že Evropa je na tom čím dál hůř z hlediska tedy dodržování zákonů, a jestliže vedení Evropské unie, včetně mnohých našich politiků, vlastně podporuje porušování zákonů, ať už tedy obecných, řekněme, civilizačních norem, tak zákonů Evropské unie, protože i Ukrajina je v Evropě, i Donbass a Luhansk je v Evropě, a jak si jim nevadí, že se tam vraždí, a vraždí se tam vlastně pomocí státního terorismu nějakých ukrajinských agentů, co potom chtějí po nás, jako proč my bychom teda také nemohli vraždit a loupit a odvolat se na to, že když to můžou dělat nějací teroristi na Ukrajině nebo migranti, tak proč ne my, že jo, teď máme všichni rovná práva. No, jak je vidět, tak nemáme, protože třeba v západní Evropě... Možná bychom to mohli zkusit, ne? No, ale... zavraždit a říct, no, dít, jako nám se nelíbil, protože jako jeho ksicht a podobně. Ale proč? To... jako, když můžou vraždit tam, proč ne my? Podívejte se na případ toho bývalého vězeňského dozorce, který zastřelil toho svetovaného opilého cikána, který tím tou dodávkou najížděl do těch lidí. Tak... No, najížděl do cikánů teda mezi námi. Mezi námi, já jsem se dost divil, že se ten dozorce angažoval. No, angažoval, ale on dostal... Protože on najížděl vlastně do svojí party a od toho dozorce to byla mimořádná pitomost, teda s prominutím, já to řeknu úplně na hrubo, protože to byla nějaká tahanice v rámci romské komunity, a on, že se do toho angažoval, udělal to nejhorší, co mohl. Dostal nejdřív 12 a potom myslím, že dostal 8 nebo 7 let, to už je jedno, ale jak jste správně řekl, on udělal pitomost, ale on to byl monster proces, ono to právě proto to muselo takhle dopadnout, abychom se my ostatní eventuálním násilnostem těmi migranty, a podívejte se, sám se to řekl v Praze na dolním konci Václaváku večer. No tam... tak jistě, spodek Václaváku, že jo, černoští narkomafiáni s kokainem, arabští s heroinem a vietnamští s pervitinem, ti to tam ovládají a to není ze včerejška. Ne, to je a starý. Všichni to dobře vědí, ví to policie, ví to městská policie, ví to magistrát a nic se neděje. A proč se nic neděje, musím se zeptat. To nejste sám, já se ptám taky, proč se nic neděje, proč se zavírají oči. Není to náhodou proto, že vždycky tyto gengy, aspoň to mám z filmu samozřejmě a z knížek, museli dávat povinný bakšiš těm lidem, aby zamůřovali oči těm policajtům. Tak to a tak obvykle dále. Bývá, no. Jako já nevím, možná, že jsou všichni slepí. Já jsem 11 let pracoval na ministerstvu průmyslu a obchodu, takže jsem chodil přes vrch Václaváku a téměř po celou dobu tam byli stejní narkodíleři. Takže jako popravdě řečeno tvrdit, že nikdo nic neví, je blbost, je to léž a je zcela evidentní, že u nás je narkomafie pod ochranou. Právě, protože se tady tu a tam chytí nějakého vietnamského pěstitele marihuany. Jo, ale jasně. Potom z toho je titulky novinách. Co říkáte, pane tak Kolere? Musí se vykázat nějaká činnost, že jo? Hele, tak co říkáte? Nějaký malý pitomec a ty velké ryby se samozřejmě nechají plavat protože jsou tam přátelské vztahy. No to jsme, to můžeme ale začít zase v tom zlatém trojúhelníku, zlatém půlměsíci v Afghánistánu, kde tedy xkrát narostla výroba drog, no musíme si uvědomit, že zaprvé to je obrovský biznis, kterého kápne i těm politikům některým samozřejmě, a za druhé tedy zfetovaný národ se nezajímá o politiku, ale jak si sehnat svoji dávku fetu. Ano, a kde na ní vydělat? Nebo kde ji ukrást ty peníze? To spíš. Pane Kolere, co říkáte na poslanecký návrh Pirátů,
kteří chtějí zlegalizovat pěstování, že každý člověk by beztrestně si mohl pěstovat 5 rostlin marihuany pro svoji potřebu. Já si no to jsme přesně u toho světovaného národa, že? Protože on by to nakonec stejně nepěstoval každý, takže by se s tím kšeftovalo. Piráti by byli určitě aktivní, takže by jim to i něco vyneslo. Jo, a kromě toho světovaný národ se lépe ovládá. Já jsem dneska šel po Praze. No a co nevidím? Nějaký vagabund, ku podivu bez dredů, tam s nápis s nějakým letákem pirátské strany obtěžoval asi 80-letou babičku, tak jsem si říkal, no to je paráda, to oni si rozpletli i ty dredy, aby vypadly jako normální lidi a obtěžují se svojí politikou už i důchodce. Nemají trocha studu. Nemají. To je pravda. Další otázka, teďka nedávno jsme četli, že se podepsala, a to je přímo váš rank, podepsala smlouva o vojenské pomoci, vzájemné vojenské pomoci mezi Sýrií a Íránem. A hned na to Erdogan posílil své jednotky o další množství. Jak to vidíte v té Sýrii vy, pane Kollere? No já nevím, to v Sýrii je složitá záležitost, tam jsou ty enklávy zbytkové někde v Idlíbu a podobně, Trump je chce chránit, Erdogan tam má svoje zájmy, na těch se patrně nějakým způsobem domluví s Ruskem. Já bych řekl, že tam úplný klid ještě dlouho nebude a především Amerika tam bude popichovat problémy, aby tam ten klid nebyl, aby mohla vysilovat Rusko a nutit to, aby tam tedy udržovalo svoji vojenskou angažovanost a podobně. Je to typický příklad zástupných válek, zase Sýrie, Ukrajina, oni by rádi i to Pobaltí, kdyby se tam bojovalo, že vidím to velmi špatně, protože stále má někdo zájem na tom, aby se válčilo, protože to je velký biznis. To je jasné, já jsem nedávno četl nějakou analýzu, že Spojené státy už jsou na tom ekonomicky, i když si Fed tiskne peníze jak blázen, furt nový a nový a už nemají žádnou hodnotu, snad nemají hodnotu ani toho papíru, ale že oni bez té války pějí ke krachu, že jediná šance, jak se z toho dostat, z toho neskutečného, oni mají strašlivý dluh, jak se z toho dostat, je válka. Ale taková, kterou zaplatí Evropa, jste zapomněl dodat. To by nejradši, ano, samozřejmě válku proti Rusku by zaplatili Evropani, ale nedávno zemřel senátor McCain, jeden z největších válečných štváčů a jestřábů, podle našich některých politiků, velmi vzácný člověk a hrdina, jak to prohlásil pan, myslím, že to byl pan Fiala z ODS, ale teď si nejsem jistý. Tak to pak pan Fiala, který se nedávno tulil k muslimkám, ten tu ODS úplně zničí. To je také škoda, to byla velká politická strana, kde byli šikovní lidé, oni tam dneska nějací tedy jsou, nejenom tedy Václav Klaus mladší, ale ti nejsou vidět a vede to člověk, který oslavuje lumpárny a přátelí se s muslimy a jezdí na srazy sudetoněmeckého landsmanšaftu. Jako v ODS by už se skutečně měli zpamatovat a skončit svoji roli ocásku TOP 09 a podlézání cizáckým zájmům a vrátit se k dobám, kde ODS byla velkou stranou, protože jinak skončí spíš jako to, co do té velké strany padá. Tak a teď jsme se teda dostali, nechme tedy Sýrii, vrátíme se zpátky do České republiky. Co říkáte, pane Kollere, tomu, že teď vrcholí dehonestační kampaň proti SPD kvůli volbám. Není jediného dne, aby si různí pisálkové a různí takzvaní odborníci nevymýšleli lži a nedehonestovali tuto stranu, která jako jediná v parlamentu drží ten národovecký prapor. Jak si myslíte, že dopadnou ty komunální a senátní volby za měsíc v podstatě? Já jsem to tady už říkal. Já vím, že jste to říkal. V ostatním pořadu jako názor se moc nezměnil. Lidé jsou hloupí, lidé budou volit Babišovce,
A já jsem se zděsil, že mnozí důchodci jsou úplně nadšenými příznivci Babiše, což je reprezentant pražské havárky úplně stejně jako Kalousek, akorát na rozdíl od Kalouska je to větší pokrytec a řekněme hustí do lidí větší lži a sliby. Kalousek aspoň dělal na rovinu. A podle mého názoru volby dopadnou vítězstvím Babiše a nastane skutečně teda oligarchizace státu, který vyrazí ukrajinskou cestou, to znamená nivelizovaná chudoba, všichni na hranici chudoby, s tím, že když začnou vrčet, tak se jim trochu přihodí sena, aby víc stáhli a celý stát bude patřit Babišovi, případně v několika jeho parťákům. Ukrajina v malém katastrofa, kdo bude něco umět, ten odsud odejde, protože tady nebude perspektiva. To, co se tady najelo, že jsme servisní zemí Německa a kolonii, no tak to Babiš akorát prohloubí. Představa některých důchodců, že se budou mít lépe, úplně pitomá, protože Babiš ani nevyrovnal to, o co přišli díky Singrovým ekonomickým experimentům zaměřeným na to, abychom zůstali tou kolonií. Jo. Protože ať se to vezme jak chce, tak vlastně Kalousek s Nečasem ožebračili většinu národa takovým způsobem, že je vděčný za každou stovku a lidé se pomalu začínají chovat jako dobytek, který že den ze dne nemyslí, kouká na televizi a bude obdivovat jaksi oligarchu, který z něj stahuje kůži a tleskat mu, jak je to výtečný vlastenec, přestože neumí ani pořádně česky. To je pravda o těch důchodcích. Hodně důchodci jsem se bavil vrstevníky a byl jsem opravdu zhrozen, pane Kolere, kolik, tou malosti a hlouposti, kolik z nich mu fandí. On, ten Andrej, udělá tady pořádek, já říkám proboha. Ten jo, ale proto, aby pro se sebe. To tu jmenovalo Babišův Agrofert. Já jsem jim říkal... Takový pořádek tady dělal Hitler. A to je dobrý. Ty koncentráky, Bůh ví, jestli se jich nedočkám. Víte, jak já jsem jim to vysvětloval, krásnou závěrečnou scénou z skvělého filmu Kurva hoši guten Tag, kdy Bolek Polívka. Co ano, by... teraz si vás ty... koupím všecky. Všecky, ano. Já jsem říkala, to je Babiš. A oni... Ano, přesně tak, to je naprostá katastrofa, protože on soustředuje v rukou moc ekonomickou, politickou plus exekutivní. A to je něco, co tady nikdy nebylo, ani za komunistů, protože i tam to bylo nějaká širší skupina lidí, ale tady se to všechno soustředuje do moci jednoho člověka. Proto říkám, Babiš představuje největší ohrožení české země a českého národa od května 45, kdy byl poražen nacismus. Tak to rád slyším, protože já to tady tvrdím už celou tu dobu. Já jsem to vykládal už ve své kampani volební zcela zbytečné, když jako v Plzni dostali i Babišovci víc než my. Mimochodem, když bych připomněl naší volební kampaň, kde tedy byl Úsvit plus blok proti islamizaci a možná, že už to pocházelo vlastně z původního Úsvitu Tomia Okamury, tak přece v Plzni se navrhovalo, že se bude jezdit zadarmo a dneska s tím jako vrchní zloděj vylézá Landovský v Praze, který vlastně ukradl tenhle nápad Úsvitu a předvádí se jako tvůrce z dopravy zadarmo, která samozřejmě by byla možná, ale neméně samozřejmě nebude, protože by hromada lidí přišla o svoje koryta a zlodějiny, ale nicméně je to úžasný tahák podvodníka Landovského od Socanu a jeho party. To je za prvé, za druhý teď jsem četl, že se to nebude dělat zadarmo, ale jenom, že budou mít studenti a důchodci nějaké slevy a ti dopravci, ty mají ty protesty, no oni právě, oni jenom prezentují jako svůj program něco, že to je nového, ale ono už to dávno je. Samozřejmě, jak říkám, celý ten nápad vlastně Landovský ukradl a předvádí se v podstatě výsledkem cizí práce a láká na nesplněné, nesmyslné sliby. No ale tak jako co můžete chtít od člověka, který řepil na ministerstvu obrany a lezl do zadku Stropnickému, no jako prvnímu poskokovi Babiše, kdyby tam zůstal, tak by lezl do zadku Metnarovi. No. Tak, není co dodat. Není co... Všecko je to jedna parta, pražská havlérka, vítači, lidé, kteří se aktivně podílejí na zničení národa a lžou mu, že jsou jeho zachránci a mesiáši.
A lidi jim to bohužel žerou, abych to tak řekl. No, to je právě ta hrůza té nízkosti. Já si vzpomínám na film Džingis Khan, kdy tedy ten Temujin byl nešťastný z těch svých příbuzných a říkal prostě, jak je možné, že jsou tak hloupí a nízcí. A musím říct, že když vidím tedy české voliče, tak už mám ten názor, jak ten Temujin. Ano, další věc, jak se díváte na to, že žijete v Praze, že Praha je v podstatě katastrofálně neprůjezdná. Já jsem dneska... Tak samozřejmě je třeba získat poslední peníze od stavebních firem, tak se vyrábějí dlážděné 6 metrů široké chodníky, které nikdo nepotřebuje, a zatarasují se jaksi komunikace, takže auta budou jezdit o to déle. Socani nám sice vykládají, je jim podobný, jak se tedy zlepší ekologie v Praze, protože všichni budou jezdit MHD, přitom jak sami vidíme, tak ta MHD je samá odstávka, samá objížďka a je jaksi její náhradě, že by člověk někam si dojel autem, no tak to oni také omezí, takže naopak výsledek je ten, že Praha bude mít zhoršenou dopravu, Praha bude mít zhoršené ovzduší, a oni si samozřejmě ještě narychlo před volbami mastí kapsy. No. Je to prostě celé korupční sviňárna, když uvážíme, že teda radnici ovládá ANO, socani a spol, no, tak je to přesná ukázka toho, kam nás vede Babiš. Já si dokonce myslím, a to je moje další otázka, jestli to, že si to všechno nechávali na poslední rok před volbami, myslím komunálními, tedy i magistrátními, jestli to není úmysl. No samozřejmě, já bydlím na Praze 4 v Michli, tady před rokem dorochali rozkopání vlastně komunikace od náměstí Bratří Sinku až ke Kauflandu, což je několik kilometrů, že? Ano. No a letos to zase slavnostně všecko rozkopou, vyrábějí širší chodníky, jak říkám, čemu je třeba 6 metrů chodník, budou tam snad jezdit dva tanky vedle sebe, nebo tam budeme pořádat taneční zábavu, navíc je to vydlážděné mizerně, když se na to podíváte, to jak je to jak zvlněné moře, to je prostě něco hrozného a v tom musí být šílené peníze, protože to trvá dlouho, je v tom obrovské množství práce, no a samozřejmě, když máte velké množství práce, které se různě dá vykázat a trvá to dlouho, no to pane, to je něco, to ty peníze jen hvízdají. No, samozřejmě hvízdají peníze daňových poplatníků, které by se daly použít efektivněji a jinde. Jestliže budeme rozkrádat stavěním 6-metrových dlážděných chodníků, no tak to asi tu dopravu zadarma nebudeme mít nikdy, no a vidíte, je to jedna ta samá partaj. Je to pravda. Já jsem se koukal na mapě, jak jsou ty uzavírky a já jsem říkal, to je opravdu, pan Dolínek je zřejmě velice dobrý stratég, protože on si vytipoval uzavírky opravdu páteřních komunikací, bez kterých ta pražská doprava musí zákonitě kolabovat a pak není tedy se co divit, když jsem jel tady odsud od Kladna na druhou stranu na Mladou Boleslav přes Prahu 1:15 a to ještě byla volná Blanka. No vidíte to, jaký úspěch, Blanka byla volná. Ano, Blanka byla volná, za to hned jak se z ní vyjel, tak tam byly kolony, kde by se dal hrát fotbal, jak to nejelo. Je to strašný. No, ten můžete si zahrát na těch nových chodníkách, nesmyslně. Ano, a ty jsou vedle kde přes... budou stát ty auta s těmi kouřícími motory za tramvajemi a autobusy. Ne, je vidět, že skutečně socani jsou velcí strategové, tam je něco dodat a ve spolupráci tedy s partou ANO, což je konec konců většinou banda přeběhlíků ze stran pražské Havlérky, to vedou to s tím správným způsobem a správným způsobem investují a šetří naše peníze a dělají všechno pro svoji budoucnost. Ano, já čekám, že budou, tak ono to v Praze je, že jo, na Václavák by se nemělo jezdit, ale co říkáte tomu, že Brňáci teď píší, že
už se budou muset asi z Brna odstěhovat, protože jim totálně zakázali jezdit do středu města. Záchytná parkoviště nejsou, úřady jsou právě tam, takže to tam bude snad na revoluci. Tak jako když vidíte, jako, že tam jsou taková ta hnutí typu Hnít Brno a podobně, no, tak čemu se divíte, co si zvolili, to mají. Já teda doufám, že si už tato hnutí nezvolí. A že tak oni se nazvou jinak, budou zelení, brčáloví, duhoví, to je fuk a bude to stejná parta, nazvou se jinak a budou chodit po ulicích a obtěžovat důchodce a žvanit jim, jak jim udělají ráj na nebi. Ono je úplně jedno, která z těch band pražské havlérky to je, i když je v Brně. Tak ono, Brno a Praha jsou takové enklávy, které mají úplně rozdílné třeba názory na migraci. Zatímco venkovští lidé mají takový zdravý selský rozum, protože jsou víc spjati s tou přírodou, tak ti Brňáci a Pražáci... Tomu přestávám věřit, když slyším některé důchodce, jak velebí Babiše. A no tak, ale zase ti důchodci... Dojem, že i venkovští lidé si nasadili do hlavy siláš. Ale ti venkovští sice podporují ti důchodci Babiše, někteří, mnozí, většina, ale zase zároveň na druhou stranu odmítají a mají strach z migrace. No ale to je přece výrazný rozpor, protože Babiš sice žvaní a hraje komedii na téma, ano, že bojuje proti migraci a ve skutečnosti podporuje. Podporuje, jinak samozřejmě by nemohl být v jedné partě v komplotu s Hamáčkem, jinak by nemohl Metnar podepsat Marrákešskou deklaraci a nějaké ty předběžné dokumenty ke kompaktu OSN. Babiš prostě to, ať se mě, kdo chce, jak se kouká, ten, to je největší pokrytec, že i Halík by zbledl závistí vedle něj. Prostě on hraje komedii a špinavou práci za něj dělají jiní. Já jsem to tady říkal, píšu to a říkám to neustále. On se netají tím, že chce řídit stát jako firmu. A ve firmě platí se slovo šéfa. On se netají tím, že si chce udělat babišovskou diktaturu, ano, jako Porošenko na Ukrajině, řekněme to přesně. Tak, ano. Babiš tady chce z České republiky udělat Babišland. Přesně. Ano. A ti, kdo mu to... A nebo Babiš stán. A nebo Babiš stán, ano, to je ještě lepší. Takže na závěr té první hodinky jenom vážení posluchači musím upozornit, že dnes nebudeme přetahovat, že dnes přesně v 21 hodin budeme muset končit z technických důvodů, takže si dotazy nenechávejte jako obvykle až na konec, ale pište už je teď na SMSky nebo hned po přestávce volejte, protože úderem 21. hodiny budeme muset dneska opravdu skončit. Pane Kolere, řekl jsem to, myslím, jasně, já se vám omlouvám, že to nebudeme protahovat, ale dneska to opravdu musíme udělat takhle. Mě to i vyhovuje, protože balím na cestu a ještě mám nějakou práci, takže jasný, to vlastně moc ani nenaspím. Takže vám ještě jednou děkuju, že jste si na nás udělal čas. A před 20. hodinou poslední, úplně poslední otázka té první hodiny. Co říkáte tomu, že hnutí ANO ve spolupráci se sociální demokracií se rozhodlo přijmout euro? Znamená komplot. Komplot. Oni chtějí usilovat podle pana Hamáčka přijmout euro, co nevidět, co nejdříve. No to je konec samozřejmě naší republiky, protože tím pádem se dostaneme do pozice Řecka. Ano. Nehledě na to. Naprostá ekonomická katastrofa. Předtím varovali někteří ekonomové, ale já se obávám, že ti poslanci... Ideologové zvítězí. A sluhové cizích zájmů, zvláště když tedy naši lidé budou volit s prominutím jak ten tupý dobytek. Jo, protože mně skutečně připadá, že značná část českého národa už rezignovala na budoucnost a skutečně žijí jako dobytek ze dne na den a čekají, kdo jim prostě přihodí nějaký dárek, na kterém budou závislí na různých dotacích a podobně, stejně jako je na nich závislá ekonomika v uvozovkách pana Babiše. To není podnikatel, to je prostě businessman s dotacemi evropskými, domácími, já nevím čím vším. Takže skutečně národ to dotáhl na úroveň dobytka ve chlévě, který bude obhospodařovat pan Babiš, někomu hodí víc sena, někomu víc ovsa.
podle toho, jak se mu bude hluboce klanět, tak bude pro něj makat. Jak říkám, skončí to naprostou národní devastací, jakou chtěli kdysi Němci, že teda Češi, ti, co přežijí teda to vystěhování koncentráky a druhé kategorie, kteří budou fachat na Němce, no přesně tohle je realita budoucnosti pod vládou oligarchy Babiše. Tak já si myslím, že tato slova, které podepisují, byly nejlepší tečkou za tu první hodinu. Pane Kolere, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 se zase ozvu a to už bude prostor pro vás, vaše, naše posluchače. Zatím se loučíme. Je po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Slyšíme se? Halo, halo, pane Kolere, slyšíme se? Pan Koler se nám jako si neozývá. Já jsem tady. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Kolere. Vážení posluchači, telefon s číslem do studia Beta s číslem 731 720 756 je zapnutý. Ale ještě než dám prostor vám, tak bych měl na pana Kolera jednu otázku. Teď nedávno se opět prezentoval pan generál Pavel s tím, že nás neohrožuje migrace, ale Rusko. A to tak, že životně. No jo, no tak generál Pavel je placený propagandista, který zapomněl na svoji přísahu, zapomněl na odpovědnost důstojníka. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tam zapomněl na odpovědnost důstojníka a je z něho naprosto ubohý sluha cizáckých zájmů. Nejhorší je tedy, že Pavel odchází do důchodu a já jsem přesvědčen, že se nám ho opět pokusí nacpat na nějakou politickou funkci, nejlépe jako prezidenta. A to z toho ne. Mám největší obavu, protože jeho omezenost a nestydatost je skutečně hrozná, takže je naprosto ideálním kandidátem. Myslím, že by, to je, že by si mohl podat ruku s Drahošem. Tak, teď tady máme telefonát, tak dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji pana Kolera, pana Kapala a přesně jste to vystihl, že Babiš je přesně jak z roku 1945, přesným jak kdysi Hitler, ten ani takovým nebyl. A čeští důchodci mě zklamali, oni jsou vlastně vrazi svého vlastního státu. Já jsem volička SPD sice, věk mám taky, 68. rok si pamatuju, ale tohle nekonám. Kamarádky mám, které jsou taky tak zblblé, že takhle mluví Babiš, je dobrý, ale toto, co se teď tu děje, chytrý národ raději uteče někde pryč, toto krásného třeba Ruska, nádherné Moskvy a jiných měst, tam je bohatství, až to je nádhera. A potom ještě normálně, buď si udělají harakiri, tento nemá na to peníze, se zabije, a ať si dře ten Babiš u Němců sám a ať si dře na tento stát a musí mít sám a na Ameriku a jde válčit sám do té války. Když je tak chytrej, že národ nepotřebuje on lidi. Takže toto raději lidi raději budou žít, budou raději v hrobě, než by takhle žili v takovém státě odporném. Dobře, to je úplně hrůza. Děkujem, mě to úplně opravdu zamrzelo paní. A litost mi je, že ty lidi jsou tak hloupí, že opravdu nevolí SPD a nezachraňují své děti a svůj národ a svůj stát a nejsou hrdí jako Maďaři nebo ti Rusi. Tak. Aby jsme byli hrdí na svůj stát. Už aj Poláci jsou hrdí více. Já jinak, co byste na to odpověděla, takže končím děkujeme. A přeju vám krásný večer, ano? Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane Kolere. Naschledanou. No, tak to nebyla otázka, to bylo konstatování. No, jako co, no, to bylo prohlášeně, no, jako takhle stěhovat se do Ruska bychom nemuseli, že tam nás nikdo nečeká, maximálně práce, protože tam pro parazity není místo. Tam pracuje těch 2,5 milionu Ukrajinců, kteří se ku podivu nevracejí do hrdiny ukrajinské armády. My bychom měli hlavně začít používat mozky a hlavně ti, co je dosud nepoužívají a místo nich používají českou televizi a ty telefonní takzvané to, jak se tomu kdysi říkalo, kde jsme četli ty telefonní čísla, tam také
dlouhou dobu nadávali na Babiše a dneska tam vidíme oslavné články Babiš opět proti migraci. Ano, Babiš někde žvaní proti migraci a na druhé straně Metnar podepisuje Marrákešskou deklaraci místo Babiše. Jako to je tak ubohá komedie, jak říkám, co se týče pokrytectví, kam se hrabe samozvaný kněz Halík. Tak teďka volal posluchač, nevydržel, než jsem ho vzal, tak já tady dám SMSku. Dobrý den. ODS byla vždy napojena na vexláky, zloděje a mafiány. Od počátku ji tvořili bývalí komunisté. Co na to říkáte? Ptá se Robert z Kladna. Celou ODS netvořili bývalí komunisté. Já tam nějaké lidi znám a jsou to schopní lidé, slušní lidé. Bohužel jaksi to nejsou lidé, kteří by tu ODS řídili, to je na tom to nejhorší, prostě pokud tam bude to pokračování nečasovské doby od SASu TOP 09 ve formě dvojice Fiala Němcová, no tak ODS je na tom velmi špatně a měli by se tam konečně probrat. Tak máme další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Stište si prosím vás rádio. Ano, ano, pracuji na tom, už to bude. Protože se tam slyšíme, no. A to je špatné. No. Tak. No, no, dobrý. Dobrý večer, u telefonu Jitka Jičín. Já spíš než otázku, mám prosbu na pana Kolera. Já bych si strašně přála, jestli by se nestal naším prezidentem. Ha, paní milá paní, na to mě chybí téměř všechno. Za prvé mi na to chybí peníze. Za druhé mi na to chybí politické kontakty. Za třetí mi na to chybí podpora různých nadnárodních korporací a vládců. A za čtvrté mi na to chybí nálada, když vidím, že lidé jsou tak hloupí, že volí Babiše. Proboha, dovedete si představit, že bych já dělal prezidenta a musel se koukat na premiéra Babiše, jak ničí kvůli zemi. Vy byste sestavoval novou vládu a udělal byste premiérem pana Okamuru. To bych musel být jedině prezident typu Napoleona Bonaparte. Pane Kolero, opravdu, já jsem tak šťastná, že jsem sama mohla mluvit, poněvadž... Jsem velkým obdivovatelem Korzičana. Tak děkuji za názor a už volají další. Nashledanou. Myslím, že máte pravdu ve všem. Tak musel jsem paní vypnout, protože už volali další, takže doufám, že zavolají znova. Já zatím vemu tu SMSku. Dobrý večer, pane Kolere. Co říkáte na urputnost Pocheho? Vypadá to, že dostal za domácí úkol z Bruselu. Máma Angela nebude asi spokojená, za to Andrejko si vede na jedničku. Ivana. Podle Angely Merkel. No, v normální zemi by normální šéf partaje, kdyby to byl Hamáček, by Pocheho chytil za límec a nakopl ho do zadní části kalhot. A urychlil ho směrem pryč. Problém je v tom, že ČSSD je tak příšerně prohnilá, že se to neděje a proto je možné, aby tam takováto protinárodní individua jako Poche vůbec mohla existovat. Pardon. To je tragédie ČSSD, já jsem tam byl několik let členem a tam je skutečně hniloba a rozvrat snad nejhorší ze všech politických stran. Na jedné straně tam je mezi řadovými členy řada slušných lidí, řada velmi dobrých odborníků, ale vládnou tam, řekl bych ti, naprosto nejhorší, tedy v současné době v čele s Hamáčkem, který patrně již téměř nevytahuje hlavu z prostoru mezi půlkami pana miliardářského oligarchy. Tak je to pravda, teď tady volal Franta Kabrna, tak Franto, zavolejte, vemu zatím jiný telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zde Pepik z Podolí, zdravím pana Kolera, zdravím vás. Zdravím, pane sousede, to máme přes kopec. Jo, já bych měl jednu takovou otázku, ale je to takový trošku možná dětsky naivní. Prosím vás pěkně, je to otázka směřovaná na oba pány, protože jste oba znalci historie a historie vojenství. Viděl jsem film Bělý tiger,
Bílý tygr, natočený v Rusku, nebude starší 10-15 let. Je to takový trošku příběh, který má v sobě takový mýtus, kdy v pokračující frontě, která už se odehrává někde na rozhraní Běloruska, Polska, v té době německý vojenský síly používali ty klasický tygry a měli údajně vyvíjet další novou zbraní, který se začalo říkat Bílý tygr, prostě modernizovaná verze toho tygra, který tam v tom té oblasti působí jako tajemný záškodník. Marně s ním svádějí boje, téměř ho tam porazej, ale prostě je to tak jako trošku remízový. Pak je střih Skok do Berlína osvobození a celý film končí monologem Adolfa Hitlera po vítězství, čili jako kdyby tvůrce filmu navazoval na tu hypotézu, že Hitler přežil. A něco tam říká, protože celý film nemá český dubbing, tak tato část je v němčině, který nerozumím vůbec. Čili chtěl jsem se zeptat, jestli někdo z vás, pánu, nevíte něco o poslání a významu tohoto filmu. Já vám odkrát děkuji za velice krásný pořad, přeju hodně zdravíčka a utíkám poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Já se musím omluvit, já jsem film o Bílém tygrovi neviděl, modernizovaná verze tanku PZ-6. Tygr se jmenovala Královský tygr, mělo to v podstatě vylepšený tvar korby, vypadalo to jako přerostlý panter, no. Byl to výkonnější tank, bylo jich na bojišti stejně jako tygr poměrně málo. Nevím, že by něco existovalo, ještě něco speciálního, něco mimo tedy tato vozidla, když to řeknu zcela na rovinu. Tak musím končit. Franto, stište si, prosím, rádio, dobrý večer. To mám vypnutý, dobrý večer, já vás všechny zdravím a budu mít otázku. Minulý měsíce v Damašku sešla delegace USA a syrská vláda. USA žádali stáhnutí iránské armády, žádali stáhnutí ruské armády a žádali, aby se USA mohly podílet na prodeji syrské ropy. Syrská vláda ukázala americké delegaci dveře a dala si jedinou podmínku. Okamžité stáhnutí všech amerických vojáků. USA začaly okamžitě mluvit o údajném chemickém útoku a už se chystají bombardovat. Dnes současně vyšla zpráva, že Rusko posílá k Sýrii nejsilnější svaz lodí v celé historii, včetně ponorek. Irán umožní Rusku používat všechna letiště na svém území. Minister obrany Ruska prohlásil, nedovolíme USA a jejich spojencům zničit ani jednu vládní budovu v Sýrii. Jestli odpálí i jen jednu střelu, zničíme každou loď a letadlo, které bude nezákonně ohrožovat Sýrii. Bude podle vás v Sýrii USA válčit s Ruskem? Děkujeme, no, ona tam v podstatě s Ruskem válčí, akorát, že je to zástupná válka, takže neválčí přímo a strkají před sebou různé ty pěšáky, ať jsou to vojáci prezidenta Asada, ať jsou to různí teroristé, ať jsou to Turci, Saudi, Iránci a podobně. To je obrovský problém. Kdyby Američani jaksi řekli, že ano, tedy odchod iránské armády a my se přestaneme angažovat a popichovat Turecko, to by bylo docela fér. Jo, a nechme tedy Syřany, ať si žijí. Já na jednu stranu chápu, že Američané jako spojenci Izraele prosazují odchod Iránců, protože Irán je zásadní nepřítel Izraele, když myslím, že i to by se dalo nějakým způsobem změnit a dojednat. Ale na druhé straně prostě Američané nemají v Sýrii co dělat, nemají tam svoje území, nemají tam legálně žádné svoje základny, nemají tam ani spojence, pokud bychom tedy neměli za jejich spojence označit islámské teroristy, prostě Američani tam nemají co dělat, nikdo je tam nezval. Chápu problém bezpečnosti Izraele, ten by se měl vyřešit, na tom se by se měly podílet Spojené státy, ale to, řekl bych, s tím to nemá až tak velkou souvislost. Skutečně Američané se tam chovají divně a ta jejich politika vytváří dlouhodobé válečné napětí. Jsme zase u těch válek, které se neustále protahují. Podle mého názoru, jestliže někdo tedy tvrdí, že bojuje s islámským terorismem anebo mezinárodním terorismem, tak by měl pomoct syrské armádě zlikvidovat a rozehnat poslední teroristy, kteří jsou na území Sýrie,
potom by se mělo konečně nějakým způsobem dojednat k řešení bezpečnosti Izraela, aby se necítil ohrožen ze Sýrie Iránem a iránské ozbrojené složky by měly ze Sýrie v takovém případě odejít, to je můj názor. Já ještě dodám, že podle charty OSN vojska nebo stát, který má svá vojska na území cizího státu bez rozhodnutí Rady bezpečnosti, jsou považováno za agresora. Žádné rozhodnutí Rady bezpečnosti nedává pouvoir vojskům Spojených států, aby působili na území Sýrie. To je všechno. Je to tak. Dobře, děkuji, mějte se krásně. Naschle. Tak, já počkám. Tak a teď vemu další telefon. Slyším, tak ten hovor byl ukončen a ten, co to volal, tak nevydržel. Vemu SMSku. Dobrý večer, pane Kolere, co říkáte na urputnost Pocheho? Vypadá to, že dostal za domácí úkol... Už jsme tady probírali, tak to je, tu SMSku jsme probírali, tak já vemu další telefon. Tak, teď. Dobrý večer, slyšíme se. Já, dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Koler, Sanda Pil z České Budějovice. Já jsem vám, pane Koler, jednou psal takový dlouhý dopis jako šofér kamionu, který se pohyboval po Evropě, a tak jsem tam něco napsal. Vy jste dokonce jednou citoval z toho dopisu nějaký příběh o té Anglii a tak dále. Já se nechci jakoby dál zdržovat. Já si vážím pana Kolera jako člověka, charakter, vás taky, pane Kapal. A chtěl bych se zeptat pana Kolera, protože jsem jezdil po té Evropě a sledoval jsem chování těch migrantů v globále, tak se si zeptat, jestli má jakoby hypotetickou, to je otázka, jestli by byli schopní organizovaně opravdu nějakým způsobem vyvolat těžký konflikt, který by třeba přesunul až do nějakého velkého ozbrojeného konfliktu, protože jsem měl zkušenost s tím, že oni jsou organizovaní. Kdežto evropský lidi jsou takový trošku zbabělci, a to se nebavím o mých kolezích jako šoférech, ale i o policii. Policie států Belgie, Anglie, všichni zalezou do díry, než aby ten konflikt řešili. Tak se chci zeptat pana Kolera, jakožto odborníka, protože sleduju dlouhou dobu, jestli má jakoby hypoteticky, jestli by byli schopní opravdu vyvolat nějaký velký konflikt tyhle ty lidi, který prostě jakoby... Já se domnívám, že ano. A v podstatě tam chybí jenom nějaká figura charismatického vůdce, který by udělal něco takového jako Bagdádí v islámském státě takzvaném. A ten už možná existuje, akorát ho připravují na to, aby vystoupil. Tady je problém, jak jste správně naznačil, oni jsou kmenové společenství propojené ideologií islámu. Evropská unie je individualistické společenství, které žádnou ideologii nemá. Pokud nějací mládežníci žvaní, že se cítí jako Evropani, tak ať nám popíšou, co vlastně teda ti Evropani jsou, jestli jsou to Portugalci, Slováci, Italové. Vždyť to je blbost. Prostě nic takového jako Evropan, co národnostně neexistuje. Jako v tomto případě jsme daleko za Američany a daleko za Rusy, a řekl bych, že mohu stále opakovat jedna a totéž, jaký má zájem Portugalec na Slovensku a Slovák na Portugalsku, naprosto žádný. Jo, ale to, že by bylo možné organizované vystoupení muslimů v Evropě proti, řekněme, domácí bílé rase, tak tomu docela věřím. Je to možné, stačí jeden charismatický vůdce a pořádná mediální masáž zmešit, k tomu něco drog, slibů sedmého ráje Aláhova, a nebudeme se stačit divit. Já bych ještě dodal, že ta válka tady už je, že přece máme informace o tom, že se v různých mešitách našly sklady zbraní. Dokonce jsem četl informaci o tom, že se někde v nějaké francouzské mešitě našlo spousta rychlopálných opakovacích zbraní, tedy samopalů. Dneska se to říká útočná puška. A souhlasím s panem Kolerem, že... Samopal není útočná puška. Ne? My jsme tomu říkali samopal.
Dneska už jsou zase jiné. Ano, u nás to bylo špatně označeno, vlastně útočná puška, takzvaná jako samopal. Je to v podstatě, když bychom přešli do technologické terminologie, tak je to samonabíjecí, případně automatická puška. Tak je to automatická. Ale samopal je něco jiného, to je krátká zbraň, která střílí především pistolovou municí a s především dávkami. Jo, takže tak, jak se to říkal, ta automatická puška. Tak našli tam ty zbraně, chytli se už dvě lodě plný zbraní a při děravé obraně a ochraně šengenského prostoru je předpoklad, že těch lodí prošlo daleko víc. No, navíc tady máme tuny a tuny kamionů, které se valí z Turecka, ano, a z Kosova a z Bosny, z těch výcvikových středisek směrem do Evropy, no a ty sem kromě drog samozřejmě vozí také ty zbraně, nedělíme si vůbec žádné iluze. Asi proto chtějí evropští politici tedy co možno Evropany odzbrojit, aby nás tady mohli vyvraždit i muslimové a udělat si tady evropský islámský stát. Přesně tak. A takže to je asi odpověď na vaši otázku. Mějte se hezky. Já vám moc krát děkuji. A myslím si, já jsem teda přesvědčen o tom, že samozřejmě, že by to byl první rána, to by byla ta první rána, ale já jsem přesvědčený o tom, že ta evropská populace se v téhle hrůzy probere hodně rychle a pak ta masa lidí je bude muset převálcovat. Tomu já no věřím, jo, takový... to je sice možný, ale ty ztráty budou stát za to. Budou velké, ano. Samozřejmě, to tak je, to je historicky, vždycky to tak bylo historicky. Ano. Že někdo to prostě odnes jako první, no ale potom to bude, sice nebude to nic hezkýho, samozřejmě já vás poslouchám, pane Koller, dlouhodobě a vím, že tady tím si vy zahráváte, že to takhle jednou dopadne. Tak ono to není zahrávání, děkuji, to je fakt. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschle. Ono se počítá, ty globalizátoři počítají, kteří sem lifrujou, ti Sorosové a podobní, tak počítají s tím, že se Evropa začne bránit, takže v Evropě bude ohnisko vedle ohniska občanských válek. Smutné na tom je, a skončí to tím, že nás tady obsadí Číňani a v Praze bude rozhodovat velitel čínské divize, který bude bydlet v Babišově Bavadovně. To je možný. Protože proč by se bavil s nějakým oligarchou, když si může sednout do jeho domu a jeho i s jeho rodinou poslat někam do Afriky do dolů. Tak další SMSka. Zdravím vás se Svobodném rádiu i vašeho hosta pana Kollera. Již několik měsíců vás věrně poslouchám a z informací od vás a z internetu nabývám dojmu, že by bylo nejlepší vše tu prodat a odstěhovat se někam jinam. Otázkou je kam. To je dobrý nápad, kam. Ano, v Evropě kam. Je to prašť jako úhoď. Kam by pan Koller, kdyby mu bylo 36 a méně, odcestoval, nebo tu káru táhnout dál, chodit, volit a modlit se? Děkuji za odpověď, Pepa z Českých Budějovic. No, kdyby mě bylo 36 a měl jsem dost peněz, tak bych zmizel relativně kamkoliv, protože tady v té kolonii, kde dostanete za práci třetinu toho, co v Německu při téměř srovnatelných životních nákladech, nemá smysl existovat v žádném případě. Jo. To především na Babišova budoucnost je přesně to, abychom kolonii a žebráky zůstali, takže výsledek bude ten, že kdo se neuchytí ve státní správě, kde nakonec bude stejně přehlídka blbců, tak se sebere a odejde, protože není blázen, aby prostě dělal někomu otroka, poskoka za pár šupů, když za hranicemi je to lepší a ono to bude lepší pomalu všude. Takže samozřejmě můžeme se bavit o nějakých ostrovech tamhle v Pacifiku nebo ostrovech v Ázii, ale ono to je všechno takové nejisté a nedělej mi si iluze, že Asiati jsou jenom míru milovní, oni jsou taky pěkní rasisti. Já se obávám, že bude třeba si vybojovat tu svobodu zpátky, zbavit se všech těch, řekněme, evropských tyranů a oligarchů a vrátit se zpátky ke kořenům té, řekněme, křesťanské civilizované Evropy, ať už to teda bude křesťanské více či méně, samozřejmě nemyslím křesťanské ve stylu Halíka, nebo to je příšerné odporné bytosti, která se nazývá papež František. Mimochodem je na něj vyhlášena byzantským patriarchátem kletba, tedy anatema.
Teď jsem dostal předtím SMS-ku od sluníčkáře, já ji nebudu číst. Proč? No, protože, se protože se nepodepsal. Ale napsal nám... Je statečný jako všichni sluníčkáři. Přesně tak. Ano, to je přesně tak. A napsal nám, že jsme prolhaný rádio a že jsme právem vedení jako dezinformační rádio. Tak ale nám... proč se nepřidá do diskuze a nezavolá? A nepřinese argumenty? Přesně tak. My jsme demokrati, my jsme ochotni se diskutovat s každým. Ale... A nikomu neříkáme, když nás kritizuje, že je nasycený nenávistí. To je přesně retorika těch, té havlérky, jak správně říkáte, protože oni nejsou ani tak stateční, aby se podepsali, ti lidé. Ne, to jsou lidé, kteří nemají charakter v první řadě, to je největší problém, jsou to programoví zbabělci, kteří nejsou schopni se ani veřejně objevit, nejsou schopni se podepsat a hlavně nemají argumenty. Nemají argumenty. To nejhorší, je to v podstatě přehlídka lidské ubohosti, většinou někde parazitují na cizí práci v nějaké neziskovce. Ano, to jsou neziskovka. Evropa tohoto typu se řítí do záhuby, protože přibývá těch, kteří, jak správně řekl Paul Reich, by chtěli mít nárok na blahobyt bez práce. No jenom, že ono to jde do určité míry a nemůžeme mít situaci, že budeme mít polovinu státu, státní správu placenou panem Babišem, který si na to půjčuje v cizině a zbytek na ně bude makat na takovéto zbavělé povaleče. Jako toto nemá budoucnost a krize je za dveřmi, takže brzy uvidíme, že bude veselo. A ještě jeden dodatek k podobným. Oni nám sem taky někteří volali, a když jsem snesl argumenty, tak na to neuměli odpovědět, protože oni nemají. A, tak, a že on si vymýšlel jméno, on se tenkrát řekl nějakého seriálového hrdinu nebo co. Nicméně těhleti lidé, pane Kolere, to jsou, já jim říkám, že jsou to počítačoví gerojové. Oni jsou totiž opravdu jenom za klávesnici počítače anebo telefonu stateční, ale z očí do očí by se nepostavili. Ani argumentačně, ani jinak. A tak jinak. Někteří možná, jo, ale jako ty argumenty jsou většinou ubohé, převzaté, protože oni jsou v podstatě krmeni a programováni. Přesně jak ten dobytek, jak jsem o tom mluvil. A tito mladí, pokud se nám to nepodaří nám starším zachránit, a ubránit se. Nepodaří, já si myslím, že je naučí teprve ta krize a ta krev. Tak. Prostě značná část z nich zahyne a zaplatí tím za svoji blbost a lumpárno. Přesně tak, až se tady stane veliký průšvih, tak pak možná ti lidi prohlédnou. Máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíte mě? Slyším, slyším, málo, ale slyším. A, dobrý večer, já bych vás chtěl pozdravit, vás i pana Kolera. A tady je posluchač Honza z Havlíčka Brodu. Ano. A chtěl bych se zeptat pana Tolera, jestli se mnou souhlasíte, že ta válka, co kdyby vypukla hypoteticky, ne ta s Ruskem, ale ta nějaká ta s těma uprchlíkama a s těma letěma, tak je to jejich chování a jejich způsobu jednání, že je to ta válka vyhlazovat. Já vás sice špatně slyším, ale musím konstatovat, že samozřejmě to bude vyhlazovací válka, bude to rasová válka, k tomu není co dodat. Afroislámská invaze je mimo jiné rasová invaze a půjde tady skutečně o přežití evropské křesťanské bílé rasy. Ono to bude stejně jako každá jiná válka, protože všechny války ve své podstatě jsou vyhlazovací. Takže to je celkem jasné. Tak jo, díky, že jste zavolal, mějte se hezky, naschle. Tak bylo to velmi špatně slyšet, ale tady píše posluchačka Eva. Dobrý večer, pánové, ráda vás poslouchám. Máte naprostou pravdu, když vidím ty ksichty typu Hamáčka, Pocheho a tak podobně. Zapomněla na Jandu. A já, ještě, ano, paní Evo, na Jandu. Tak teď vemu zase telefon, abych byl spravedlivý. Dobrý večer, něco vám tam bručí. Dobrý večer, Robert Schlafen, dobrý den, pane Kapele, dobrý večer. Mě to neurčí nic, už to přestalo. Jo, aha, aha.
Tak to nevím. Ale jsem chtěl trošku odbočit do historie a zeptat se pana Kolera na první indočínskou válku a konkrétně by mě tam zajímaly dvě věci. Jednak, jestli vůbec existuje nějaká dostupná literatura tady v České republice, myslím to v češtině. A potom by mě zajímalo v rámci této války ta operace Velikonoční vajíčko, kdy vlastně Američané, že uvažovali o tom, že pomůžou Francouzům vlastně ten masivní útok Vietkongu a že tam schodí jaderné bomby. Tak vlastně nakolik jako byla ta akce jakoby reálná. On to pak zase, vím, že to zase kongres, že to nechtěl, ale jestli opravdu o tom reálně uvažoval, nebo to byla taková jako hrozba. Jestli na to pan Kolár mohl teda nějak reagovat a jako vojenský analytik. No, to je spíš otázka pro vojenského historika, popravdě řečeno. Na tom není co analyzovat, prostě mluví, předpokládám, že první indočínskou válku, myslíte tedy osvobozeneckou válku Vietnamců proti Francouzům? To je první věc, no, francouzská armáda byla v podstatě téměř kompletně vyzbrojována ze Spojených států, když se podíváme na jejich letadla, na jejich tanky, na jejich pěchotní zbraně, no tam francouzského nebylo téměř nic. Co se týče té možné podpory jadernými zbraněmi, no, to se objevovalo opakovaně, to se objevovalo v případě války v Koreji, v případě války ve Vietnamu, nikdy k tomu nedošlo reálně, takže otázka, zda to bylo jenom psychologické vydírání, nebo jestli zatím byly nějaké zákulisní dohody, na to se opravdu jako těžko odpovídá, jako říct, co před nějakými 70, 80 lety bylo nebo nebylo reálné, to bych musel někde zalézt do archivu ve Spojených státech, já tu možnost nemám, abych se tam mohl vypravit na půl roku, aby mě to někdo platil. Takže já nevím, nakolik je možná reálná možnost nasazení jaderných zbraní ve Vietnamu v 50. letech. Jako vyloučené to není, protože Američané jaderné zbraně měli. Na druhé straně, proč by nenechali Francouze podusit? A že bych se zeptat na tu literaturu, jestli o ničem nevíte tady v češtině, kde to nějak jakoby uniklo, jako z té války přímo, myslím, jestli americká, právě jestli francouzsko-vietnamská. No, to by bylo asi učen. Nejlepší vyrazit do Paříže a nakupovat tam. Přímo. No, já mám třeba trojdílnou publikaci francouzskou o této válce, kterou jsem si koupil v Paříži. Tam byl specializovaný obchod s vojenskou literaturou, už tam není. Jo, takže u nás v podstatě, já mám dojem, že vyšla snad jediná knížka o této válce a nespomínám si teda přesně, co je tam za název, ale jako z tohoto hlediska je byla jednostranná. Já se obávám, že u nás je jeden zásadní problém. U nás je relativně úzký trh a nevyplatí se dělat příliš mnoho literatury pro příliš, řekli bych, úzký počet čtenářů. Lepší je psát životopisy herců a hereče, komu kde spadly kalhotky a podobně, protože na to se, toho se s radostí zmocní voliči pana Babiše a prodá se toho hodně. Navíc jako když lidi si čtou odborné věci, ještě by mohli být chytří a začít přemýšlet. Takže doporučím koupit si nějakou knihu na téma vietnamská kuchyně nebo sex ve Vietnamu a toho bude určitě dost a budete na té správné straně a pak budete volit pana Babiše. Jinak já bych jenom dodal, že jsem o tom četl nějaké publikace a v podstatě oni tam skutečně uvažovali Američani v té francouzsko-vietnamské válce o pomoc, včetně té jaderné pumy. Uvažovali i ve své válce, bránila jim tomu bipolarita tehdejšího světa a jasná odpověď tehdejšího Sovětského svazu, který podporoval samozřejmě Vietkong a tvrdil, že pokud tam bude použita jaderná puma, takže bude použita jaderná puma na jižní Vietnam a to tak třeba, že na Soul, takže od toho upustili. To jsem četl, nic víc jsem o tom nečetl. Já to mám právě od pana profesora Nálevky, vlastně ta studená válka. Ano, tam to bylo. Jo. Jinak jako právě nic blížšího jsem nenašel, tak jsem právě můžu přijít, to jako se chtěl zeptat, no, pana Kolera. Tak já nebudu zdržovat, to děkuju za odpověď, tam budu dál poslouchat. Mějte se, nashledanou. Taky nashledanou, děkuju, nashledanou. Tak tady vemu další SMS-ku.
protože jich je hodně. Dobrý večer. ODS spadly preference na 13%. Pan Fiala řekl, že příčinou je pan Klaus mladší. Tím, že podpořil ne, pana příčinou Jakla. Příčinou je tulení se pana Fialy k muslimkám a jeho lezení mezi půlky sudetoněmeckého Landsmannschaftu a hloupé žvanění s prominutím paní Němcové, která furt něco vykřikuje o komunistech, přitom kde jaké komunisty vidíte. Co pak Filip je nějaký komunista, když se paktuje s miliardářským oligarchou? Právě, že není. Nás neohrožují žádní komunisti, nás ohrožuje oligarcha, ohrožují nás cizácké zájmy a teror Evropské unie, kolonialismus evropský vůči našim zemím a o těch bohužel potom paní Němcová nemluví, aby si to náhodou někde nepolepila. Tady Milan z Petrohradu ještě pokračuje, že Fiala prohlásil, že to je tím, že pan Klaus mladší podpořil pana Jakla jako kandidáta na Senát za SPD. Takže toto se ptal, co na to říkáte, Milan z Petrohradu. Tak jasně, zdravím Milana a já k tomu můžu říct jenom tolik, že já panu Jáklovi s radostí svůj hlas dám, pokud bude v našem obvodě. Ono těch lidí, kteří se dají volit, je skutečně málo. Jo, to je bída bídoucí, když se podíváte na přehlídku zoufalství počínaje Drahoše, tak to by člověk skutečně se vystěhoval, protože jestli má volit z té nabídky, to je jako vzít Babišovu majonézu a Babišův sojový párek. Jo. Tak máme tady další telefonát, já vás zdravím, Pepo, prosím. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím pana Kolera. Zdravím vás, pane Kapale, pardon. Chci se zeptat pana Kolera, co si myslí o Nord Stream 2, jestli to klapne. Dobře. No, když to neklapne, tak děkuji. Zdraží plyn v Evropě. Ano, když... To je velmi jednoduché, protože se bude vozit americký plyn, který bude podstatně dražší, na jehož dopravu, skladování a transfer neexistuje logistika a už jenom údajně sám ten břidličný plyn je třikrát dražší než ten, co dostáváme z Ruska. Takže pokud tedy zkrachuje Nord Stream 2, no tak bude málo ruského plynu a budeme kupovat ten drahý americký a možná, že budeme moc topit tou sojou, kterou chce ve velkém nakupovat pan Juncker, možná, že si z ní bude pálit nějaký nápoj. Tak. Děkuji za odpověď, děkuji, nebudu zdržovat. Tak samozřejmě jenom k tomu Nord Streamu, tam je zájem německých firm, které jsou napojeny a mají své podíly v ruském plynářském tom koncernu, takže... Ale i stavebně tam je jejich velký zájem, že to je obrovská stavba za velké peníze, jako pro německé stavební firmy je to něco, že jo. Tak tady otázka od posluchačky Ivany. Pane Kolere, kde v mezinárodní politice stojí Japonsko? Japonsko je spojenec Spojených států, na jeho území jsou americké vojenské základny a kromě toho Japonsko je velmi nacionalistický stát, říká se, že Japonci jsou největší rasisti na světě. Ano, ale každopádně Japonci jsou věrní přátelé Spojených států a jsou počítány v eventuálním útoku na Čínu, protože už hovořili o tom, že by byli ochotní ty americkí generálové bojovat na dvou frontách, tedy s Ruskem a s Čínou, že by japonští vojáci šli v první linii proti Číně. Tak, jako naši na Ukrajině. Jako naši na Ukrajině, přesně tak. Takže další z Černochy. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchačka Jana. Já vás všechny zdravím, a pana Kolera zvlášť a vás, pane Kapale, a mám jeden dotaz. Jak dalece je reálná postava Benjamina Fulforda? Má to být mluvčí Bílého draka? Víte o tom něco, pane Kolere? No. Nevím a nezabývám se tím. Já o tom ale vím, měl jsem o tom paní Jano pořad. Můžete na to něco říct, k tomu říct? Velice krátce. Jsou tam dva směry.
Nového světového řádu je jeden, tam je představitelem jsou Rockefellerové, Rothschildové a druhý White Dragons, to jsou představitelé spíše asijští a tam je hlavním postavou a mluvčím je Benjamin Fulford. Hlavním činitelem v těch bílých dracích je jedna z nejbohatších rodin, bankerských rodin světa, je to čínská rodina Li. Takže to jenom v krátkosti, jinak jsem o tom hovořil už podrobněji pořadu, asi před dvěma lety. Aha, děkuju, děkuju. Já bych ještě měla malou otázku. Já jsem si poslechla náhodně video na počítači a tam se mluvilo o tom, že pokud jako ta finanční elita nebude ochotná se domluvit, aby podmínky ekonomické byly pro všechny výhodné, takže začnou vypisovat odměny na zabití těch elitních hlavounů, co ovládají bankovní systém. Asi tolik jsem chtěla říct. Těžko si to dovedu představit, protože tyhle lidé se vlastně všichni mezi sebou znají a nechce se mi věřit, že by se mezi sebou pobíjeli. Oni se vždycky nějak dohodnou. Nehledě na to, že jsem četl tady knížku na pokračování, je to také v archivu. Ty knížky jsou byly dva díly, napsali Robin de Ruyter. Je to nizozemský spisovatel, který se od vydání té knížky musí skrývat a napsávat, já jsem to četl, a je to název 13 satanských bankerských rodin. No, to znamená, že tyto rodiny jsou v podstatě propojeny. A jde to tak daleko, že například Jacqueline Kennedyová, i když nesnášela Onassise, tak v rámci propojení toho těch bankovních domů a těch velkých bank si ho musela vzít za manžela, ale v podstatě s ním vůbec nežila. Takže oni mají přikázáno některé ty rodiny se vzájemně takhle propojovat. Ale všechno to bylo v té knize, paní Jano. Děkuju. Já se na to ještě jednou podívám. Ano, je to v archivu. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak to teď je další SMS-ku. Dobrý večer všem. Když dnes z kraje zavolala paní Irena, jde fakt do tuhého. Cítím to stejně. Prosím, co si myslíte o panu prezidentovi? Podpořil socany a podporuje Babiše. Pokud k nám půjdou migranti, muslimáci, pokud přijmeme euro, půjde o zradu mnichovského kalibru za veselého přihlížení celého světa. Ale my jsme nikdy nikoho neobsadili. Tož jsme tak blbí s vymitými mozky kvůli těm volbám tedy, píše posluchačka Emma. Obávám se, že paní posluchačka Emma má pravdu. Těch blbých s vymitými mozky bude hodně. Uvidíme, jak dopadne teda reprezentant evropských, řekněme, a nadnárodních zájmů Babiš, kterého teda, jak se zdá, budou volit i mnozí důchodci, a to jsem si vždycky říkal, že důchodci jsou lidé, kteří mají životní zkušenosti a proto budou uvažovat rozumně. No, jak vidím, tak se neděje. Co se týče prezidenta Zemana, já se obávám, že se dostal už totálně do vleku pana oligarchy a začíná být poměrně tím pádem trapnou figurkou, kromě toho, že podpořil Hamáčka a celý vůbec ten komplot Hamáček, Filip, Babiš, to u mě teda velmi ztratil, já jsem ho podporoval dlouhodobě, podpořil jsem ho, i když tedy s určitým skřípěním zubů i proti Drahošovi, ale musím říct, že v současné době, jak si je pan prezident za Zenitem a to, co dělá ve prospěch Hamáčka, Babiše a evropských zájmů, je značně ubohé. Já bych k tomu dodal jednu mou takovou připomínku, která toto podporuje. Prezident Zeman na přímý dotaz na meetingu, myslím, že to bylo v Ostravě, jedné z našich posluchaček, zda by podepsal eventuálně, to bylo v době, kdy se projednával intenzivně Dublin 4, který by legalizoval všechny migranty, legalizoval by je, tak prezident Zeman na to odpověděl slovy, řekl jsem, že nepodepíšu jediný dokument o přijímání ilegálních migrantů. On neřekl migrantů, on řekl ilegálních. On dělá přesně to, co Babiš lže.
protože oni furt mluví o ilegálních migrantech a připravují se je legalizovat. Přesně tak. Přesně tak, proto mě to zarazilo. Takže z toho důvodu říkám, pan prezident je ve druhém volebním období, do třetího o nic mu nejde. A v podstatě, zase na druhou stranu, byl to on, kdo po prvním kole, pane Kollere, neúspěšného vyjednávání Babiše s Vamáčkem, doporučoval Babišovi, aby za tiché podpory KSČM udělal koalici s SPD. Babiš už začal takovou koalici vyjednávat, to víme naprosto přesně, ale po telefonátu a následné návštěvě u Muty Merkel otočil, jak je u něj obvyklý, jak na obrtlíku a během 24 hodin naprosto změnil názor a ustoupil 7% sociální demokracii naprosto ve všem, protože dostal takové rozkazy z Berlína. A z Washingtonu. A z Washingtonu, přesně tak. Takže vypínám telefon, vážení posluchači, omlouvám se všem, na které se nedostalo. Máme 20 hodin 59 minut 42 vteřin a protože jsem říkal, že musíme končit přesně v 21 hodin, já jsem řekl 29, tak se omlouvám, to by vyčinili potom dole, takže v 21 hodin. Takže já bych teďka, pane Kollere, vám moc a moc poděkoval za to, že jste si na nás udělal čas. No, mi ctí jako vždy, doufám, že jsem mluvil k těm, kteří mají uši otevřené a mozek pracují. A srdce vlastenecké. Já také doufám, i my k ním hovoříme, nebo snažíme se hovořit. Přeji vám, aby se vám vaše práce dařila, krásné články, které posíláte, okamžitě je dáváme na naše stránky, tam si můžete přečíst, vážení posluchači. A teď vám přeji, abyste si doma nic nezapomněl a krásný pobyt v krásné zemi a v krásném městě. Takže ještě jednou děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to byl dnešní pořad s vojenským analytikem a politickým komentátorem skvělým Martinem Kollerem. A já se s vámi teď budu loučit. Pustíme si, jsme přebavili o té válce, tak si pustíme ještě jednou celou písničku Jarka Nohavici zítra ráno v 5 a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A věřím, že se vám pořady budou líbit. A potom už vám přeji dobrou, krásnou noc a upozorňuji, že zítra v 19 hodin tady bude přímo z Itálie od Matea Salviniho přišedší Monika Piloni, protože ona je přímá spolupracovnice Matea Salviniho a bude se se Soňou Zikmundovou bavit o situaci v Itálii. Protože už teď jsou názory, že Matteo Salvini zrazuje Itálii a jsou to lži, které náš mainstream infiltruje do mozků pochybovačných a malověrných lidí. Takže já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.